Čaute ľudia, moje meno je Gamfrey a ja vás zdravím u môjho nového videa na hru Farming Simulator 2015. Pridal som si tu hostia Tristana. Ahoj. Takže tu na Tristan je môj časomerač a Tristan. Takže ja som to veľmi nerozohrával, ale hneď sa pozrieme na nejaké traktory. Takže tu hneď máme New Holland 14 T475. Ďalej tu máme, neviem čo to je za auto, prečo to nejde, takto. Mám tu pár mody, tu teraz mám Kun, to je na čo to je vlastne, na siláž. Hneď tu mám Liber, klbový nakladač, toto je Raba, alebo niečo také už som zabudol. Ursus 1014, Uza 4x4, toto neviem čo je, New Holland a to by bolo asi všetko. Takže ja hneď zapnem pracovníka a pôjdeme asi s Tristanom teraz pokupovať polia, všakže? Hej. Dobre. Jenom zapomínám připomínat, já jsem z Česka mimochodem. Áno, on je Čech, ja som Slovák. O toho jsem minule neukázal, že to umí. No, dokáže to samo poskladať chodieska. Ale to jsou střechou. Aha, toto musí. Ja to hneď tu na to takto dám, pracovať. Bunty asi robiť nebudem, hejže? Nie. Dajú sa prodať. Hej, dajú. No tak hej. Robiť ich? Nie. No tak hej. Ty to je rozhoduješ. Ja nebudem robiť bunty, pretože to je idiot. To už je asi snilé. Facky, ja. Fucky, ono to je snidlé. Dobre, takže... A co se dělá tady s tím, že se chytili? Tak musím to poorovať. Musím ísť vlastne do našich garáží, všakže. Tento stroj je, už som presne zabudol, čo to je za stroj, ale Je to dobré. je to veľmi dobré. Ale pospátku se s ním jezdí vážně pekel. No, toto tu dokým tu nacúval, tento, ako to mám povedať, kultivátor, tak to bola drína. Takú drínu ste ešte nevideli. A dosť to šmíka po mokrej ceste, takže... Takže teď funguje vlastně realita s tím, že šviká. No, hej, presne, bude tu realita, že to šmíka. A do komentárov napíšte, či chcete môj modpack, to som si ja teraz sa s Tristanom sme ten modpack vytvorili. Takže mapa je od jedného typka, ktorého vám dám do popisku. Mluví anglicky. No, ale je to Angličan, takže... Angličan nebo z jaký země? Jakže Angličan, přesně Angličan? Čo? Jakže přesně Angličan nebo z jiných země? Amerika, dačo také, tam, okolie. Okolie tam Amerika. Vieš tam, tak to ty. Jo. Docela velký. No, je to dosť veľká, ako furt to ešte nie je najväčšie. Už ideš pracovať. Hej, idem to troška tu skultivovať. Len, ak vás nemášte všetci všimnúť, dosť blbo sa s tým cúve. Neviem, či to teraz vidíte, ale fakt blbo sa mi s tým cúve. Takže... Neviem, ešte postiahujem nejaké traktory, ale musím vedieť, že či tento modpack chcete, alebo nie, že by som vám tam dal ešte nejaké traktory, poukladal stroje. A tak asi. I mapu by si bolo. No mapa, hej, mapa bude, no a už ideme rovno proste. Takže vidíte, ako to skáče. Kolik za sebe to vůbec funguje. Hej. To. Docela velký pole. No. A stálo dobrých 36 000. To říkáš tak 500 000. To nie, to druhé stojí 500. A vidíte, je tu aj blato, takže je to úplne perfektné. Ak, neviem, ja som chcel mapu, kde je blato. A, to si splnilo. Áno, a tu som mapu aj našiel. Volá sa niečo s kinom. Počkajte, ja vám hneď poviem. Tu asi to nie je napísané. Dobre, toto asi nie je napísané, to nevadí.
To nevadí, ale určite budem časom stroje aj umývať a teraz tu by som ja chcel zasieť kukuricu. Co kukurice vydává největší peněz? Nie, z kukurice sa dá robiť siláš. Máš tady mít ty zvířata koupený? Slepice, králíky, nie králíky, ne prasata. Slepice, krávy a ovce. A kolik to můžeš mít maximálně? No hodne. To je taky o to, jak máš velkou ohradu, nebo co, že jo? Hej, presne. To je... A čeho zatím nejvíc v téhle hře dosáhl? Neviem, doteraz som len spustil, ale keď som hral už dávnejšie troška túto mapu, tak mal som už všetky polia kúpené. Teraz asi necháme pracovníka pracovať a pôjdeme. Hečko. Nechám pracovať pracovníka a my asi pôjdeme pokupovať nejaké polia. Takže pracuje. Myslíte, že to neodflakuje? Neodflakuje. Toto je Ursus 1014. Je to dosť pracovitý traktor, pre mňa je to jeden z najobľúbenejších, aj keď najlepší traktory sú pracovitóry. Mám tu aj nejak... ty kokso! Má troška viac dílov na zadnet, ale to nevadí. Mám tu aj Zetori 16145, ale 16145 Forest. Takže... Pozor na to je oka. Já my jsme tohle video točili ještě jednou. Už třetíkrát. Ale neuložil jsem záznam při tom posledním. A ten byl zrovna nejlepší scénka, kdy on prostě najede do auta, prostě se kouká tady na chvilku z okna, najednou najede do auta, nevšimne si to. A já jsem byl někdy křičet, že pozor, tady strážíš auto. Smáli jsme se jak něco. Presne. Jenom, že my ten záznam prostě nemáme, on prostě ho počítač neumí uložit. Nie ho asi neuložil, lebo čo sa stalo. Třeba skliknul nějaká, neuložil si. Hej, asi, hej. Ja tu hneď zaparkujem traktor. Sám vyjde, jo. No a čo myslíš? Vypadá jak starý dům. Dám ho tu na ne. Grafika je taky, že přes sklo není vidět. No, to je zase tiež to blbé. Kam s tím Vezmeme toto? Pôjdeme pokúpať s tým polia? Tak já bych si kontrol pracovňáka. Je možné, aby si ti třeba stroj rozbil, že by mu třeba prasklo něco, jak třeba... Hej, už sa stalo, že mám aj na tom. Ty idiot, čo robíš? Peniaze by si žral, ale robiť ne. Peníze zažere, ale rád svůj. Ale robiť mi nebudeš, sopláku jeden. Potom hneď pôjdeme aj kosiť, ale nevezmeme auto, alebo čo vezmeme na kupovanie. Nákup? No. To materiál nákup. X-ko, zložíme si vrch. A proč musí být vůbec složený ten vrch? Pretože potom ide pomalšie a a je to dosť zlé. Pardon za Jaká je to. maximální rychlost tady tohodle? 22? Ne, 21. Čo? 21. 22. 21. Však tu píše 22. Aha. Viem, nie. 22 dole kopcom som išiel už aj 23. Odnášam toto na farmičku. Nemáš nějak moc FPS? 13, nie. Tak dobre. Kamarát dotáča na 66. A minulé mal 204. FPS? Hej. Trochu hodně, ne? Tak. Bžum. Ideme na to. Koľko, pozri už koľko nás žame. Vypočítaj mi to matematika. 55. No, natáčame zhruba 10 minút. Říkal jsi, že ve 12:10 skončíme. No tak. To je 14 minut. Asi tak zhruba 30. A líbí se mi, že tady jsou značky a že se tady dá vlastně blikat. Oni teďka moc neuviděl. No. Ale
otvor sa brána. Taky se mi líbí, že to zajíždí jen tak někam do ničeho, protože on tam nemá žádný systém, ty vrata na zavírání. Idem tu na. To jo, zaparkuj. Tam, hej. No, on tu je traktor ešte. No to nech venku. Ja ho tu normálne hodím. Vojde sa, nevie nič. On všetko tu nasadol do tej garáže. Oh. A jakož to ten úvodní díl, tak do komentářů dejte buď like, že chcete, abychom pokračovali, Do komentárov? pod video. Tak. Do komentářů. Takže buď dejte like, že potvrzete to, že chcete, abychom pokračovali, nebo dislike, že chcete, abychom to ukončili, tuhle sérii. Áno, Že presne. máme natáčet něco jiného. No, možno. Co pak ještě nabízíme za hry? NHL, Counter-Strike, veľa vecí. A Counter Strike jim nenabízejí vše za blbost. No, to zase CSGO. Ne, to je taky blbost. No prostě Assassin, NHL. A promiňte lidi, nechci někoho že urazit, ale mě z té hry prostě nelíbí, jo. Jemu, nie mne, hej. Kam ideme? Aha, tu nejáme. No, naviguj, kam ideme. Já? Hej. To mám neznal, ty už znáš. Ani ja ju neviem, ešte nepoznám. Ty si říkáš, že už tady byla, že jsme koupili všechny pole, tak No však hej, ale tá nepoznám ho daj na spamäť. Cez kraky ideme. ty kráky ti propenetrují auto vždycky. To se mi nelíbí na té hře, že vždycky ty kráky tě vždycky propenetrují auto. Suck my Dick. Ja som si Ivan? Ja som si nevšimol toho mostu a som troška nedoletel. Teraz to bude iba hádzať. Blato. To vadí. Hej. Včera jsou to do umývárny. Chci uvidět. Umývárna je tam pri U nás. mě zase pracuje. U mě zase pracuje. Kde je? To je idiot. Kdo to vůbec seká? Kde je? Kde víš, kam se dostal? Kdo jdou prostřed pole? Se sekal z kraje, ne? Hej, nie, ale ono tam víš, taký odsek je. No. Ty jako kdyby se úplně přelikal do prostředka. No a teraz už dúfam, že bude ty idiot jeden. Dobre. Levná práce, co? Hej. Levná pracovní blbost. No, som myslel, že nevyjdem. A kde je ta Hneď umývárna? kúpime to, tam, doma. To je velký pole. No však toto idem kúpiť. Kolik tak stojí? 100. To je autíčko. Mně se líbí, jsou to nějaké takový modernější auta? No, máme jedného GPka. Dají se dělat nějaký skoky s tím autama. Jedou tady někdy vlaky. No a minule ma skoro zrazil. A jakože cinká to nějak, nebo slyšíš, že jede. Vyjď do něj! Zrazo. Dožení vlak! Zase to nepřežiješ. A ja ten vlak fakt dobehnem. A pak vyjď před ní, jakože... Baby. Oh, fuck you. Už je rychlejší. Ja som rýchlejší. A má toho mapa někde konec. No hej, má. Tam, kde smeruje vlak. Když bys vrazil do konce. Poď. Baby, suck my dick. Poď. To je pretek s vlakom. Pretěky, ne pretěk z vlaku. Naši rychlost. Mají velkou jako ratatatatatatatata. To by bol dobrý fail, kebyže teraz tam vlak odbočí. Oh fuck. Glej před něj. Teďka to stav, teďka ne, fuck you. Oh, Isaac. A teďka se budeš vrátit. Vidíte lidi, my se doma zničíme.
Co bylo? Kámo, to pixelový krak, vidíš to? Ale cez nich asi prejsť nemôže. Vidíš, jak jsou jenom pixelový? Hej. Jak jsou na plady. Mario. Mám jí velkou. Jakou rata. Najlepšia pesnička. To je jedna písnička, nenahlašuji na video. Můžete se nahlásit. Komu to je 82? Ja viem. Neka Aha, drevosklad. to je lašan. Kde máš si? No, tam je drevosklad, tam kde, neviem, ešte teraz presne. Oh, no. Uf. Tu na toto pole idem kúpiť. On na něm přece teďka dělá, ne? To není tvoje. To není moje. Mají velkou jako rata. Drip. Drifty na poli, co? Troška nereálne, ale hej. Wow! Ousa! Dobře to zanechala ty stopy, tam se dojí ty obrázky, co Kryfovi byli. Ale to by bolo dobré, také obrázky ide, že ne? Já jsem si viděl na Google obrázcích, jsem viděl i fotku, jak někdo udělal s kombajnem. Dal si screenshot z vršku, víš co? Hej. A Teraz koukaj. normálně tam bylo vidět, jak tam udělal kruh obilí. Kruhy mobily. Mimozemště, a že to napsal Aliens be coming. Ne. Dejdeme. No, vrátime sa, kde sme vlastne? Aha, tu sme až tu, dobrý, tak ideme. Black hole. Bláto. Co? Na dvou kolesa. Koľko ti hamujem? Jak som tu hámal pekne. Mají veľkou jako Už máš tam 8 milionů, kámo. Ne, to nevadí. Už nejsi bohatý. 8 miliard. Už som milionál. Milionál. Som anál. Zabaťujeme. Dúfam, že to není hlboké. Pozri, koľko hodín, prosím ťa. Dobře, a možná diváky. Môj pomocníku. Za 6 minut končíme. Koľko? 6 minut končíme. Dobre. Dobre, toto bol iba taký rozbiehajúci diel nejaký. Rýchlostný. Kde si celou dobu hrál. Áno, presne, to bol iba taký fakt rýchly dielik. A jump! Jump prase, vole. Raz to jump, wow! Fakt, ja mám väčší pick-up, tak head. Aha, máme rovnaké. Sám pick-up. Otvoríme vráta. Máš větší pick-up teďka, protože máš otvorené. Otvorím vráta, aby mi tam takto vošiel. Ne, víš, vy jste to stejně, že jak máte otvorený vrata, ale budeme zavřen, tak to se o něco větší. Hej. Protože tě musí uvědomit. Ra-ra-ra-ra-ta-ta-ta. Mám mi velkou jako vrata. Ra-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Rapapapapa. Dobre, ja tu zastavím. Ešte nie, dobre. Dobre, takže my tento diel asi ukončíme, ešte skontrolujem všetko tam. No, zas stojí. 5 minut. Tak ještě 5 minut. No tak ešte idem ja troška pokosiť. Oni ťa fakt 300 nepočuli, že ešte 5 minút pokos. 5 minut kos! A Dobre, ideme. Mám veľkou jako ta. Tristan sa hraje s mojím ukazovátkom. Nie s tým dolným, ale s tým, čo bolo na stole. jo. Serieš tvoj zubá. Čo chceš? Čo? Čo ukazovátko? Ti dám ukazovat. Kolik je? Já budu ohlasovat čas. Ohlasovat čas. Dobre, ale vypni, lebo nie, že som mi vybili. Bo mi ešte dneska bude treba. Je 12:06. 9. 06. 9. 6. 9. To je 6 hodin, jo to. 9. To je 6.
Ale teď si ja zapni a uvidíš tam 9 alebo 8. To je takový. Ne. Máš jí veľkou jakou máš smíklo troška viac. Tu sú pracovníci fakt neschopní. No. Dobre, ideme. Ukáž mi to ukazovátko. Ty si mi to skrivil. Já ne. On mi skrivil ukazovátko. To je blbec, ešte aj zuby na ňu použil. Hej, to není pravda. To není pravda. Ja strčím do vlasov. Ja sa musím dezinfikovať. Ty veľkou ako vrata. On mi už od rána žere, udral, že... Zase ty 2 kila papíru si ho nezazběrne. Ja som zvedavý, jak sa teraz otočí. Digidiot. To je degenerát. Ty bože. A teraz to ja prepnem na môjho autopilota. To je taky degen. Jako já. Koľko hodín? 12:08. Dobre, takže my tento diel asi ukončíme. Majte sa, lúči sa vami Gunfree. Tady se nemal 16.